Tak jo, počky má centro. Po chvíli to dostaneš za úkol a budou za to body XP a asi i rutiny. Já jsem si myslel... Aha! Ona mi psala psipom. Promiň, teď to komentuju. Mama mi psala, má kola? A kam to... Na kola. Ho! Bylo jasné, dá se vstoupit dovnitř a zavřít jím. Cestuje často i na velké vzdálenosti, třeba mezi městy nebo zeměmi. Cestuje často i na velké vzdálenosti, třeba mezi městy nebo zeměmi. Ano, to bude vlak. Počkat, letadlo. Hele, tady buša, to je ví. Tohle je normálně na 5 tera. Bajtu. Ale já to tak. Dokáže vyletět až do vesmíru. Počka, to bude raketa. Ukazuje se, že předpoklady sedí. Existuje v našem opravdovém světě. Vede si perfektně. Ano. Je geniální, super inteligence předpokládá, že myslíš na raketoplán. Ještě aby ne, nejsem žádná lama. Díky za to slova. Hahaha, není lama. No tak trošku byla. Ona nákladní vlak nevěděla normálně, že tam zadávám nákladní vlak. Babi, budeš mi diktovat nákladní vlak? Jak to mám diktovat? Ne, prostě to nadiktuj, ano, ne, asi ano, asi ne, nevím, prostě to diktuj. Odpovídej mi ano, asi ano, nevím, asi ne, ne. Takže nákladní vlak chci. Je určený pro přepravu jedné, maximálně dvou osob? Ne. Ne. Slouží hlavně k přemisťování lidí nebo k zábavě? Ne. Má kola? Jednoznačně dá se vstoupit dovnitř a zavřít za sebou dveře nebo pokoj. Dá se vstoupit dovnitř a zavřít za sebou dveře nebo poklop? Ne. Proč v nákladním vlaku? No jsou tam, když je krytej vagón, tak jo. Když je krytý vagón, tak jo. Když není krytý vagón, tak ne. Co je krytý vagón? To je takový ten vagón, jak vypadá normálně klasické jako pro lidi, ale jsou tam pojízdní dveře. Odsuneš to a naložíš tam náklad, které nesmí promoknout. Ano. Jezdí přep...
převážně po silnici. Ne. To vím taky. Musí být zde vybaven zbraněnými? Ne. Používá se obvykle na nakládání nebo zpravování sitých materiálů. Používá se obvykle na nákladní nebo zhrabovaný sypkých materiálů. Jo. Takže asi ano nebo ano? Ano. Používá se nejčastěji v zimě? Používá se nejčastěji v zimě? Dopravuje materiál na dopravník pomocí kola se závěsnými lopatami. Ano, asi ano, nevím, asi ne, ne. Tak co? Jak ta otázka zněla? Dopravuje materiál na dopravník pomocí kola se zavěšenými lopatami. Na dopravník? Asi jo. Asi jo. Korečkový dopravník. No, korečkový dopravník. Co to je? Korečkový dopravník. Korek, jo. Korečkový dopravník. To není kolečkový. Koreč. Jo. Korek, no, koreček. Korečkový dopravník ne. Korečkový dopravník to není. Je vyšší než dospělý člověk, ano? Ale ten počítač je smutný, že to nevěděl. Jdu do rohu. Používá se obvykle na stavbě? Vlak? Ne. Nákladní vlak? No já vím, ne. Aha, to není složité. Pohybuje se obvykle létáním? Ne. Slouží hlavně k přepravě lidí za peníze? Ne. Spíš dostává za to peníze. Slouží hlavně k přepravě lidí za peníze. To je zase stejná otázka. Pohybuje se obvykle pomocí pásu? Ne. Používají ho jen státní služby, které mají za úkol pomáhat lidem? Slouží k přepravě zachraňování lidí? Je určený k sklizni obilí a jeho součástí je široká žací lišta? Má všeho všudy 4 kola, ne? Pohybuje se obvykle ve vodě? Ne. Má vlan nebo kormidlo? Dalo by se říct, že se pohybuje hlavně díky lidským svalům? Pohybuje se po kolejnicích? Ano.
Dvíhá se s ním pomocí lan do výšky velmi těžký náklad, co? Ne. Jak to víš? Nebo si to typuješ? Ano. To víš? Ne. Cestuje často i na velké dálenosti, třeba mezi městy nebo zeměmi? Ano? Vlak. Dám ano, je to je správně. No sice to bylo tak místo do černého, tak trošku do hněda, tmavě šeda. Prostě to není úplně ono. Ono to není úplně. Hele, měli byste si to updatenout, aby to vědělo přesný rozstřízení. A prosím, dávejte tomu lepší fotky, protože to vypadalo. Hele, to bude asi Kia Sportage, to auto, co jsem si tady typoval. Tak jo, video končí.